Čus, já z další videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska si zahráme Lumber Simulator 2, což je v podstatě další simulátor, jak už známe všechno možný, ale tohle je zase simulátor o tom, že my budeme kácet stromy. A v podstatě, tam je Bigfoot, ty kráso, wow. V podstatě my jsme takovouhle podobnou hru už hráli, ale tohle to je zase od jiných tvůrců a vypadá to docela zajímavé, musím říct, jako protože koukejte na to, jak kácíme ten strom. A jak získáváme prostě to dřevo, jo, prostě jenom tím, že prostě do toho takhle kopeme, tak máme dřevo. A ten náš baťužek vzadu, jak se naplňuje, to je taky super, musím říct. Takže toto je ta hra a my jsme to pokáceli, nice. Tak jo, kam můžeme dát to dřevo? Počkej, tady máme Bigfoot, Vehicles, Containers, Tools, ale kam to, jo, k Bigfootovi to asi musíme dát, OK. Tak jo, jdeme k Bigfootovi. Nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit a chcete pokračování z tohohle Lumber Simulatoru 2, tak mi to napište do komentářů a pokud tady bude 500 lajků, tak na 100% bude další videjko. Nicméně, my tady koukám, že máme i další nějaký miny. Maple Road, ne, to je další pokračování. Tam jsou ty, Maple, sakra, co to je Maple, to je Javor. Jo, to je javorovej ten, javorovej asi kraj, nebo já nevím, něco takový, jo. Nicméně, musím říct, že to vypadá zajímavě. Jako zase na ten způsob samozřejmě Snow Shoveling Simulatoru, ale tak co se dá dělat. Snow Shoveling Simulator je prostě legenda, tak to všichni od něho kopírujou, ale já jsem rád, já tyhle ty minihry mám rád fakt, že jo. Tak, koukám, že tady máte ale zároveň super věci, třeba tady ten sápek má dokonce takhle minigany, kterýma prostě střílí a... Sobereš si to? Halo? Já nevím proč, už mi to konečně sebralo to, ty věci. Čuž teda to, on takhle, on normálně těží tím, že střílí prostě z minigunů. No, jdeme se kouknout na nějaký ty věci, třeba kterýma bychom si mohli upgradeovat nějaký ty baťušky, nebo že bychom si mohli upgradeout třeba sekerku, uvidíme. Nazar. Dobře, tak. To by asi nemůžu jít, dobře. Tak, co máme tady teda, co můžeme koupit, my máme momentálně 130 dolarů, tak co tady můžeme koupit, teď koukám, jsou ty Gatling guny. Za 55 tisíc, ty krásou, wow. To bude ještě zajímavý, to je všechno za Robuxy, to řešit nebudeme, jdeme se kouknout tady k Jimmymu. To je, ne, tady kontejner, do těch kontejnerů se jdeme kouknout lidi, jdeme se kouknout tady sem. Uvidíme, co tady všechno budeme mít, OK, zajímavý docela kontejnery musím říct, ale... OK, nemáme vůbec na nic. Oh my god, vážně nemáme vůbec na nic, to je pěkně na prd, teda bych se přiznal. Takže ještě půjdeme sem. Jdeme se kouknout ještě sem, X-skins. Skiny na zbraně. OK, a za 100 doláčů můžeme mít woodovou. Tak to můžeme koupit, to si koupíme, buy and equip. Běž do háje, kámo. Jak to mám sebrat, halo lidi? Jak si mám s ním pokecat? Buy and equip. Máme ji, nice! Máme lepší sekerku! Jdeme to schválně zkoušet, jsem docela zvědavý, jak ta sekerka bude lepší. No, nepřijde mi, že je daleko lepší teda, ale OK. Přišli jsme takhle o 100 dolarů jenom, jo. Tak, co se dá dělat, no. Čekal jsem, že to bude daleko lepší, ale ono bohužel. Tak aspoň sebereme tady peníze, tady z té holky. Hele, už máme plný baťůžek. A budeme si muset hod asi vytěžit víc peněz. Ale nevím, koukají je teď kolik. Jak tam byly ty baťůžky, tak jsem viděl asi nejlevnější za 350. Jenom nevím, jestli to fakt jako tak bylo nebo nebylo, jo? Takže pak musíme prostě kouknout. Koukám, že my si tady můžeme sebrat i questy lidi, takže bereme quest. Collect 150 syrupů, jasně, tak to ne, tady dáme collect 300 lumber, to bychom mohli vzít, protože to může být zajímavý a myslím si, že je to docela i splnitelný, takže jo, to je nice, takže tím pádem, jak my tady prostě jenom takhle budeme kácet ty stromy, tak v podstatě díky tomu budeme mít další peníze z questu, nádhera, to se mi líbí celkem, tak jo, já tady jdu kácet ještě. Jsem docela zvědavý, kolik z toho získáme peněz, ale... No,
to zjistíme za chviličku, protože já během chvilky, já se musím jako vrátit, tak nice. Docela jako trošičku zabugovaný tady tohoto dávání těch peněz, protože vy k tomu přijdete, nedávám to peníze a jakmile odcházíte, tak vám to teprve dá peníze. Nechápu, proč to dělání takhle tím stylem, ale je to tak. Neptejte se mě prostě, já to nevím, proč to tak je. Mí to pěkně na prd, abych se přiznal. Tak, já si myslím, že po tomhletom vytěžení bychom měli mít konečně peníze na baťůžek, novější, lepší, větší. Schválně tam potom zajdeme a přesvědčíme se o tom, jestli máme větší baťoch nebo ne. Tak ukáž. Ukáž to. Za nula? Za 2000, aha, tak nic no. Tady potom za 300, proto jsem si to splet, 350, ale Robuxu! Ježíš Maria! To si fakt děláte ze mě legraci, ne? No, schválně, já se jdu kouknu ještě k tomuhle tomu cápkovi s těma různýma věcmama, co můžeme sekat a takhle. A my máme teda 375, jo. Potom tady máme takovouhle, ne sekerku, pilu, tady za 500. Tak tu bychom si asi teoreticky jako mohli koupit za chviličku, takže schválně já teda tu pilu potom koupím a uvidíme, jak to dopadne. Tak, my už máme přes 515 dolarů, což je skvělý a jdeme tam rychle zajít a koupíme si to, lidi. Tam vzadu ještě máme, koukám na nějakou další hajdu, ještě to potom musíme zajít určitě. Tak, tady je to, máme Henso, woo! Nice. Nadera. Takže máme další věc, jsem spokojený, ale jdeme se ještě kouknout, co to máme pety. Wow, to jsou mazlíčci, ale ježiš, máte docela zvláštní, že máte takovýhle mazlíčky. WTF? No to nevypadá moc dobře, abych se přiznal. Jsou spíš creepy mazlíčci, teda abych se přiznal, no tak já nevím, docela se mi to nelíbí. Dobře, a my musíme teda už jenom nakopat přes stovku lambru. A budeme to mít hotový, takže my v podstatě za chviličku bychom to měli mít hotový. Já tady teda jdu posekat schválně tady ten strom a uvidíme, kolik z toho získáváme dřeva. Jo, dva za to získáváme, takže to daleko rychlejší, krása. To se náramně hodí, akorát... bude to sekat nebo nebude, přikádu k tady tomu většímu stromu, to bude daleko lepší. Tak asi ne. Až teďko, nice, konečně to jde. Nevím, proč to nechtělo jít, takže... Omlouvám se. Ale já za to nemůžu. Tak jo, kolik získáme peněz z těch questů? Ukaž. Complete. A wow. 435 doláčů jsme získali, nádhera. Já jsem spokojený a... Myslím si, že to... Super. Takže my v podstatě za chviličku bychom měli si jít koupit jakoby nějakou další věc, ale teda nevím, jakou to... To ještě uvidíme i za chvíli. Teď máme zase splněný quest, takže jdeme to splnit. Wow, 435 doláčů, nice. Zase jsme dostali další peníze, nebo další logy, ale víte, co je nejhorší, já tomu to tajknu lidi, že vy v podstatě potřebujete na ten začátek docela dost peněz, abyste si mohli koupit nějaký věci. Jako, nevím, nechci nic říkat, ale to je docela na prd, jo. Já mám 1500 dolarů. A já si v podstatě nemůžu koupit nic. A kopu to tady jakou dobu, jo. Boha. To si děláte ze mě legraci, ne? Musím říct, že ten Woodcutting Simulator, ten co jsme hráli minule, byl daleko lepší teda. Sice tady máte hromadu serepetiček, který si můžete dát na záda, nebo můžete něčím tím kopat. Ale stojí to strašných peněz, jo. Tady máme za 2000, jo, medium container. Na který bych poprvé za chviličku dosáhnul, ale... Jako, nevím no, vůbec nevím, je to pěkně na prd, musím se přiznat, ale tak ještě chviličku tady budeme momentálně kopat, vezmeme si asi 250 lambrů, že máme sebrat a aspoň ten druhý backpack, aby jsme si vykopali, takže se to zvědavej. Zároveň, co je teda nevýhoda u týhletý pily lidi, je to, že vy v podstatě musíte kolem toho baráku, kolem toho domu musíte pobíhat. A to jenom kvůli tomu, že ta sekerka, ta pila, čuš na to. Vám to nepřeříze, vy jakož se nepohybujete, tak to prostě nepřeřízete. Nechápu, co to za logiku, ale je to tak.
až to pěkně na prd, abych se přizdal. Takže já tady jdu vrátit zpátky asi dřevo. A jdeme zpátky kopat, protože potřebujeme prostě udělat ten quest. OK lidi, jsem zvědavý, kolik získáme za 250 lambru. 360 dolarů, to je docela dost, protože už mám momentálně 2200 doláčů. Což je docela nádhera. Takže jdeme rychle tady do toho baráčku, koupíme si větší baťůžek, budeme všichni spokojení a nevím, co budeme dělat dál. Takže jo, jdeme sem a tohleto vyhodíme, koupíme si tohleto, wow, máme větší baťoch, má 90 těch míst, což je celkem fajn. A lidi, já si myslím, že pro dnešní videjko by to krásně stačilo, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like. Pokud chcete další woodcutting simulator, tak natočím ten starý a ne tenhle ten. Takže pokud ho chcete, napište to do komentářů. A to bylo všechno, užijte si zbytek dne a čus.